Takže čau lidi, já vás zdravím u nového videa a dneska tady máme video a to bude, že tady mám své nervky a dneska se tak trošku nějak prohlídneme prostě a takhle a třeba tady zkusíme nějaké věci, které jsem ještě nikdy neskoušel, ale mohlo by to být zajímavý. Zapomněl jo, chtěl a tady jsem chtěl říct, že mám tady tak tu retaliátorku a tu si zkusíme jakýmkoliv způsobem sestavit. Jo, ale mám problém, že jsem tady, že už tady nemá ten konec, protože ten jsem ztratil a zaměřování. Jinak mám úplně všechno. Mám tady takovej ten nasazovák, který se dává jak takhle prostě. Chápete prostě. Jo, ale dneska si tady hlavně teď ukážu. Pak mám tady svoji Megu, která prostě je pohoda, Mega. Tak, takhle se to nějak prostě to otevírá, že tady máš takový tlačítko. Prostě takhle se to vmáčkne a pak tam máš takhle a pak to takhle zavřeš a vystřelíš. Jo, hodně nábojů do Megy jsem ztratil. Jo, tady mám pak ještě zombie strajku, ale mám ještě víc nerfek, ale to by bylo zase hodně dlouhý video, takže jsem si vzal tady mám takovou zombie strajku, jenom pistol. Doufám, počkej, já to takhle zaostřím. Jo, zaostří to, dobrý, pohoda. Tak, a pak by jsem chtěl zkusit teda ten první experiment a to je zkusíme tady tu věc vzít a dát to na tady tu zombie strajku. Teda nikdy jsem neskoušel takovýhle věci, ale je to docela těžký, takže tak no. Počkej, takhle se, jak jsem to dával, takhle? Nebo počkej, já se teď vůbec nepamatuju lidi, jak jsem to tam dával, ale jo, je to docela zajímavý, ale vypadá to divně, ale zkoušel jsem to někdy, ale jo, kdybyste chtěli, budu natáčet klidně víc videí o nerfek a takovýhle věci, třeba i nerfové války, ale prostě ty nebudu hrát tak hodně, ale nikdy se setkám s kamarádama, dáme nějakou tu válku. Jo, ale to je prostě, to už není taková zábava. Ale počkejte lidi, já si takhle to musím někam postavit. Takže třeba takhle. Někam. Protože já jsem sice dneska sebou nevzal u stativ, který jsem si koupil. Ale dneska jsem si ho nevzal sebou. A tady já to nehrávám rovnou na YouTube a nedávám se to na fotoaparát. Takže asi se nedoběhnu pro stativ. Takže já si to radši dám někam takhle sem. A nebo víte co, já si fakt dojdu pro ten stativ. Takže chvilku počkejte. Ale lidi, tak už jsem tu zpět a jdem teda sem teda, počkat. Teda nevím, jestli to bude tak. Jo, zase jsem tady v naší vedlejší místnosti, takže jsem tu a tady mám tu pistol. Doufám, že mě dobře vidíte, možná to je teď trošku nakřivo, ale to teď moc neřešte. Hlavně to teď tam zkusíme dát. A dali jsme to hned takhle, takže pohoda jo, jako takhle to třeba můžete mít. Jako je to docela divný, jo, ale prostě jsem to chtěl vždycky zkusit. Ale problém je, že to pak nejde nabít. Tady ta teda, jo prostě, OK, a tady pak jsem zkusil na Megu dát, a to taky funguje, myslím teda, doufám, já teda, vlastně na tu Megu jsem to ještě neskoušel, a zkusíme to. Jo, tam to taky funguje, takže, a tam to ještě neúplně v pohodě, tam ani nevadí moc, ale jako, kdo by to tam jako chtěl být, nevím, tak je divný člověk. OK, takže pak tady mám tu moji retaliátorku. Pohoda. Jo, teď tam nemám v tom náboje, já mám to, když tady skoro všechny. Počkej. Teď mám ty 4 náboje, tak já si mám pořád v té tašce, to je jedno. Takže doma je tak prostě vydala takhle zásobník, pak si dá jenom tak náboje. Jo, omezení je 12 nábojů a jestli tady tu zbraň chcete, dám vám ji do popisku. Tutu asi ne, ale tutu vám dám klidně taky do popisku. OK, jo, jestli chcete, budu taky nerf kanál, ale prostě spíš budu nějaký takový let's play. Jo, promiňte, že dlouho nevyšlo video, takže fakt jako omlouvám se, že nevyšlo fakt hodně, hodně dlouho video, ale teda rozhodně dneska možná vydám ještě víc videí. OK, takže, bude takhle třeba se tady můžete takhle sundat. Jo, prostě pohoda, pak tam třeba naše takhle, to může taky střílet, vždycky tady by vylez náboj.
počkej, proč to nevystřelilo? A tak se to blbě vystřelilo, ale tady už dobře. Jo, ok, prostě tady ty zbraně nejsou jako moc extra dobrý, jakože no, na to prostě na střílení, protože často se má třeba ničí náboje, například u Delta Troopery, kterou prostě si, vždycky se mi líbila, ale pak když jsem složila tohle, tak jsem jí vůbec nechtěl. Jo, tady mám pak tlumič, který si tam takhle můžete dát, je pohoda. Jo, kdybyste chtěli vědět, jaký je ostatek, tak jako docela byl levnej, ale byl úplně skvělej. Je docela, no vidíte, vlastně teď to střílí docela dobře. Já to vlastně nemám náboje ani. Asi nemám to, jasný, ok. Jo, teď to vystřelilo úplně v poho, ale teď si zkusíme tady třeba ukázat tady ty zbraně, takže... Nebo jak to říct, prostě dáme takovej challenge, nebo challenge ne. Dáme tady takovej, prostě takovej, jak to říct, takovou zkoušku a zkusíme, kdo prostě normálně, jaká pistol střílí prostě, ne do větší dálky, ale prostě takový prostě víc svižný, jo? Takže okay. Zkusíme tady první zombie strajku, jo, která střílí takhle, ale teď se zamlmej náboj a vezmu třeba tady novej, jo, okej, okay. Jo, ten bude střílit dlouho, ty tady, počkej, já jsem tu ten mega náboj. Takže asi si pro to musím ještě dojít, sorry. Jo. Jo, já jsem si jeden vzal, no. Taky takový. Počkej, kde to mám? OK, tady mám oba dva náboje, velký a ještě tady mám nějaký dva. Pohoda, takže tady mám ještě nějaký dva náboje do Megi a dva náboje do tady do klasických nerfek. Jo, kdybyste se ptali, proč nemám zombie strajce prostě ty zelený náboje, protože, no jak to říct, k tomuhle prostě, no byly náboje, ale já jsem ztratil, to by se nebyly, já víte co, prostě, jo, voda, takže, teď si tady zkusíme teda tu stěžnost, jak to je, teda, ještě jednou, tak pojď. Jo, prostě docela svižný to je. Napište, jaká pistole podle vás rychlejší, prostě na to, jo. A kterou byste si třeba vzali, například, kdyby tohle byla prostě, například, prostě, jo, například, kdyby toto byl prostě reálná zbraň, jo, ok? A jakou byste si vybrali, kdybyste šli do boje, jestli, jo, jestli třeba tady tu, nebo prostě Megu a Retaliátora. Tak zkusíme tady to se líbí strašně mému kamarádovi, tady ta. Jo, tak ta byla docela jako trošku už lepší, se mi zdála. Takže když tady napište do toho komentáře, to tady mi stačí, tady si vezmu takhle dva, to mi bude stačit. A teď si vezmu všechny ty do tady zbraně, to bylo už trošku líp. No tak tohle asi bylo jedno z nejrychlejších, ale tohle radši preferuju tu Megu, takže to je jedno, takže. Pro tady to video by to bylo všechno, zdejte like, odběrat a čusák.